Dobrý den ze studia regionální televize. Jsou tady aktuální zprávy z města. Posádka rychlé zdravotnické pomoci má nové záchranné vozidlo. Sanita za téměř 2 miliony korun je v provozu od minulého týdne. Českotěšínská zdravotnická záchranná služba absolvuje během roku asi 1500 výjezdů, což znamená, že vyjíždí čtyřikrát během 24 hodin. Takovýto provoz se podepisuje na technickém stavu sanit a proto je musí zřizovatel, v tomto případě Moravskoslezský kraj, pravidelně obměňovat. Zdravotnická záchranná služba musí prakticky nepřetržitě obnovovat svůj vozový park. Ten čítá v současné době zhruba 100 vozidel, z nichž 60 je takzvaných prvosledových, což znamená, že těchto 60 posádek je prakticky nepřetržitě připraveno k zásahu v rámci Moravskoslezského kraje. Vozidla jsou, pokud jde o životnost, zhruba v pětiletém cyklu obnovována, po pěti letech činnosti se stávají méně spolehlivými a jsou vyřazována do zálohy. Do zálohy byla minulý týden převedena i sanita v Českotěšínské stanici záchranné služby. Nahradilo ji z Brusunové vozidlo Volkswagen T5 s pohonem 4x4. Vozidlo je vybaveno standardně svou speciální zástavbou, je vybaveno odpruženým stolem a nosítky, je vybaveno veškerým přístrojovým parkem, včetně multifunkčního monitoru, dýchače, transportních prostředků, dlah, samozřejmě lékových, resuscitačních prostředků, kufru nebo batohu. Navíc oproti těm předchozím generacím mají v kabině řidiče kameru, jejíž záznam bude archivován a kamera bude snímat provoz a jízdu sanitního vozidla z forenzních důvodů. V ambulantním prostoru se poté můžeme také podívat na vyhřívaný šuplík. Ten udržuje stálou teplotu 37 stupňů. Ambulantní prostor je také vybaven malou lednicí. Tam jsou zase umístěny léky a prostředky, které užíváme u pacientů například s akutním koronárním syndromem. Nová sanita vyjíždí od minulého týdne k zásahům nejen v Českém Těšíně, ale i v dalších 10 přilehlých obcích, které má ve spádové oblasti. Rok 1948 má v rodném listu zapsáno loutkové divadlo Bajka. Kulatých 65 let od svého založení si připomněla v sobotu 14. prosince. První představení polského loutkového divadla Bajka z roku 1948 se jmenovalo O ševci a královně a režíroval ho Ferdinand Krul, první umělecký vedoucí souboru. Následovala známá jména jako Adam Vavroš nebo Bronislav Liberda. Posledně jmenovaný šéfoval Bajce dlouhých 20 let a také on přijal pozvání na sobotní slavnostní setkání. Teatr jako taky mluví o tom, co je tam nejbližší. Jest nośnikiem cudownych, wspaniałych historii, które zostają nam w zasadzie do końca życia. Hry jako Pan listonoš Štempelek, Robot Atom nebo Tramta Drata jsou jen málem z celkem 200 premiér, které lidé z Bajky za 65 let existence divadla nastudovali. Historii mapuje sborník vydaný k výročí Bajky a také malá výstava instalovaná v předsálí scény v Těšínském divadle. Nepamětám nic z těch časů pana Krule i pana Vavroša, ale dopiero pamětám časy, kdy přišedem ze školy, to sobě uświadomiłem, že oprócz sceny polskiej Teatru Cieszyńskiego tu jest bardzo istotny element teatralny, właśnie teatr lalkowy Bajka, który spełnia niesamowicie ważną rolę właśnie w kształtowaniu i w kształceniu estetyczným młodego człowieka. Výročí Bajky by se neobešlo bez pohádky. Herci tentokrát dětem, ale i svým bývalým kolegům zahráli vánoční hru Pojďme spolu do Betléma. Jenom trhej a buď čilá. Stůj, já tobě přikazuji. Tobě se nepodřizuji. A kabel mě drží za nohu. Já chci být rovna Bohu. Ajaj.
Loutková scéna Těšínského divadla Bajka má aktuálně v repertoáru 6 klasických pohádek v polštině i češtině. Gráme głównie na našem terénu, tam, kde zawsze jezdili jsme, jesteśmy tu po to, żeby grać tu na tym terenie. I gramy w Republice Polskiej, ostatnio graliśmy w Pradze. Svá představení hrává Bajka pro 5000 dětí z polských a českých škol našeho regionu. Češin, Třinec, Jabunków, Karvina, Chawierzów, Sucha, to są wszystko szkoły, które na to po prostu na te przedstawienie czekają. Czekają nie tylko dlatego, że po prostu to jest bajka i tak dalej, tylko że to jest naprawdę teatr lalkowy. Wszyscy te teatry lalkowe uciekają z lalek, jako że pokazują się żywi aktorzy, a oni robią to przy pomocy lalek. Jest to cudowna, wspaniała historia i zaczynają im zazdrościć umiejętności posługiwania się lalką. Loutková scéna Bajka chystá pro příští rok další nové pohádky a hraje pro děti i v těchto dnech. Představení Pojďme spolu do Betléma můžete vidět 19. a 20. prosince v 10 dopoledne a v sobotu 21. v 16 hodin. Bratři Ebenové v čele s populárním moderátorem Markem Ebenem vystoupili minulý čtvrtek v kostele Na rozvoji na vánočním koncertě. Ten uspořádalo středisko Střelnice. Koncert bratří Ebenů přilákal do evangelického kostela stovky diváků, kteří jej téměř zaplnili. Chtěli bychom je vytáhnout na chviličku z předvánočního zhonu a dopřát jim aspoň krátkou chvíli pohody a kouzelných zážitků před vánočními svátky. Pohodu a kouzelné zážitky texty písní bratří Ebenů zaručují na 100%. Jak by ne, jsou psány s nadhledem a humorem. Dnešní koncert nese podtitul Vánoční. Kolik máte připravenou vánočních písniček? Máme jednu, tu si rádi zahrajeme, protože ji hrajeme jenom ten jeden měsíc do roka. A já myslím, že celková nálada toho koncertu je taková relativně předvánoční. My jsme nikdy nebyli taková ta tvrdá metalová kapela, která šíří děs. Takže myslím si, že by to mohlo být takové pohodové hraní. Pro mě je to zvláštní, protože já jsem v rozmezí asi 2 měsíců po druhé v Těšíně. A vždycky je to v kostele. A jenom střídám ty církve. Takže před měsícem jsme hráli v katolickém kostele Komenského Labyrint, no a teď jsme tady v evangelickém s kapelou. Kapelu bratří Ebenů tvoří Krištof, David a Marek Eben. Známý herec a moderátor je i autorem textů. Budeme hrát z každého alba něco. Dlouho jsme nehráli nic z toho prvního alba a teď budeme hrát aspoň jednu titulní píseň z toho úplně prvního alba, protože příští rok to bude 30 let, co to album vyšlo. Tak máme výročí a chystáme k tomu nějaké koncerty a budou takové trošku vykopávkové, tak jsme si řekli, že už musíme se trošku osmělit a něco z toho zařadit do programu i teď. Bratři Ebenové mají na kontu celkem 4 alba. Poslední je z roku 2008 a jmenuje se Chlebíčky. Mimo písniček starších zahráli Ebeni i jednu novinku na téma cestování letadlem. Píseň vyjde na novém CDčku pravděpodobně už v příštím roce. Pravda je, že se chystáme do studia už v březnu. Takže když pán Bůh dá, což je dobré místo na faře to zmínit, tak když pán Bůh dá, tak snad příští rok by deska měla být, doufáme. Co byste vzkázal našim divákům teď v tom adventním období? Asi bych jim vzkázal, aby se nenechali otrávit. Ono to není tak hrozné, jak to média líčí, ten život. Já myslím, že když se člověk podívá na zprávy, tak má pocit, že se celý svět zhroutil. A pak zjistíte, že ono to není tak hrozné. Já bych jim radil, aby nepodléhali tomu, co čtou v novinách a více těšili z toho života. Vánoční zvyky a tradice na Těšínsku. To bylo téma, o kterém přišel v sobotu 14. prosince do čítárny a literární kavárny Nojva pohovořit Karol Daniel Kadubec. Profesor a historik Karol Daniel Kadubec se zabývá folklorem a historií Zaolší a Těšínského Slezska. Tentokrát přišel posluchačům zprostředkovat své poznatky o svátečním období Vánoc v našem regionu. Děti musel být nesamovitě křečné, ponieważ się mówiło, że jeżeli będą bite chętnie, to będą bite cały rok. Nie wolno było niczego pożyczać, absolutnie, ponieważ działała tak zwana magia podobieństwa. Jeżeli ja coś komu pożyczę,
To znaczy, że mnie tego będzie ubywać przez następny rok. No. Ze zapáleného vyprávění se mohli posluchači dozvědět řadu zajímavých věcí, třeba kde mají kořeny jednotlivé vánoční zvyky, jak vypadala štědrovečerní večeře nebo jaké koledy se zpívaly. To, co dzisiaj jest właśnie w tym naszym czasie, ma rodowód bardzo stary. Niektóre elementy tej kultury bożonarodzeniowej sięgają czasów starego Rzymu, starej Grecji, a one dotrwały do dnia dzisiejszego, zmodyfikowane przez nas. I to jest ogromne nasze bogactwo tych świąt, że tutaj nawarstwiają się różne wpływy. Nawarstwiają się wpływy antyczne, chrześcijańskie, czeskie, polskie, tu na tym pograniczu. I dlatego te święta tu, na tej naszej ziemi nad Odrą, są tak niezwykle bogate, niezwykle piękne. No i trzeba robić wszystko, żeby właśnie to piękno i to bogactwo utrzymać, żeby dzieci w szkole o tym coś wiedziały, żeby rodziny coś o tym wiedziały, no i żeby się to kultywowało, bo to jest naprawdę ogromna, wielka wartość. Dla mnie to było bardzo zajmowe. Wykład był bardzo... Určitě zajímavý, hodně informací z historie, takže já jsem si to užil. Tak miły wieczór, jak był dziś, o, tu jeszcze nie był. Jerzech napełniony tym jego kadłubcowym słowem. Fakt, to się mi strasznie podobało. Karol Kadłubiec twierdzi, że tradycje je potrzeba chránit a udržovat. O tom, jak se žilo dříve, se podle něj můžeme dozvědět nejen z knih, ale i od svých nejbližších. Český Těšín soutěží o nejkrásnější vánoční strom. Hlasovat můžete prostřednictvím webových stránek www.rozsvítimevaševánoce.cz. Tři vítězná města získají finanční odměnu na nákup ekologických služeb nebo zboží. Hlasování trvá do 29. prosince. Minuty jsou u konce. V dalším vydání 24. prosince uvidíte záznam adventního koncertu, který se konal první adventní neděli v kostele na Nivách. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím a přeji příjemně strávený předvánoční čas.